Žijeme v Jevanech, které už po desetiletí jsou jakousi mekou českého showbiznisu a dnes tu bydlí i Vendula, žena Karla Svobody. Kandidoval za jednu politickou stranu, který já jsem pracovala. No tam jsme si nějak padli do oka, no, a ať to říká spíš Vendula svými slovy. Vzniklo mezi námi takový jakoby přátelství, protože on byl tenkrát v hrozném průšvihu a potřeboval s někým o tom komunikovat. No a potom vlastně, když mu umřela žena, tak jako bohužel v té rodině to byla ještě jeho tchýně a za rok potom maminka, takže si myslím, že prožil neuvěřitelný trauma. A potom nějak jsme spolu začali chodit a po roce jsme vlastně spolu začali žít. Hele, takže nebylo to tak, jako že ty bys chtěla Karla zbalit, jak se říká? Jako prvoplánovitě, tak jak by se dalo čekat od blondýny s větším poprsím? Já ale na větší prsa jsem nikdy nebyl, jo? Čili to by nebyla ta správná cesta. Tak jak to bylo? Karla zbalil mě. Já si to tady hlavě to vidím trošku jinak, protože nic není černý nebo bílý, barev jsou miliardy mezi tím. No počkej, ale ty jako potvrzuješ tady tu verzi, že no. Já jsem se na tom někde počíhala, je to ani právě, se ani v životě nepomyslela, že někdy tak, s tebou budu žít, nebázně. Prostě jsem tě tak dlouho, jsem tě dobejval, až jsem tě získal, no tak takhle to můžeme nějak říct. Jo, ty nechceš vypadat jako blbě před ústatýma chlapama? Ne, nechcem vypadat blbě, ne, ale nikdy to není ani černý, ani bílý. Já jsem říkal, snažím se říct, že ta pravda je vždycky někde uprostřed. Upřímně, imponovala ti Karlova sláva, Karlovy peníze? To už jsem jen výpis konta neukázal, že? Rozumíš? Já prostě... Vy jsi mi o to nepožádala. Co jste říkala tomu sňatku Venduly s Karlem? Přece jenom se brala 33 let staršího mužského. To víte, skutečnost je taková, že Karel není příliš daleko od mého věku, že jo? Ale myslím si, že duševně je docela mladý, takže jako jsem v tom neviděla zase až tak velký problém. Je to zdravé na krevní oběh, tak prostě mozek se bystří. Často Karol, že se takhle sklidňuje? Denně několikrát. Začátek nebyl pro Vendulu lehký toho přátelství, protože spousta mých přátel, dneska už říkám v úzovkách přátel, se zachovala velice tvrdě a přestala se mnou a s Vendulou už vůbec teda přestala komunikovat. To byly věci, které pro mě znamenaly probrečení noci do polštáře. Jo. A já jsem v podstatě manželství nerozvedl. Já jsem nezpůsobila nikomu, že jo, svou přítomnosti nebo tím, že jsem, nebo tím, že si mě Karel našel nebo se rozhodl pro to být se mnou, tak jsem nikomu neukončila uměle rodinu. Promiňte, kočka mi kouše kabely tady jako, vypadni odtamtuť! No, to mi může to být... Ona je pětináči, nebo no, ona ale nažene mě do počítače hlínu, že jo. Vidíš, a to je ten moment, že to je dobře, že jsem ji nekoupila já. Kdybych ji koupila já, tak už letí... Přítulná, čistotná... Akorát, že občas kouše ty kabely. Akorát kouše ty kabely, což nemůžu pochopit, protože ničí práci hudebního skladatele. A teď přijde jedna kočka, je půjdu do důchodu, no. Má zavřený ruče, nechce se na tebe dívat. Počkej, já taky obrať proti světlu, protože takhle jako... Tam stín, víš. No, teďka je hvězda. Zázrak. Dívejte se na mě, všichni. Hola, je 4. ledna 1997. Pan prezident se dneska oženil, Klárinka má narozeniny. To, co my jsme prožili, prožívají stovky lidí, možná tisíce. A není jenom leukémie, jsou ještě jaké jiné choroby. A není nic horšího, než se dívat do hrobu dítěte. Jsem vždycky myslela, že tragédie lidi zbližuje. Není tomu tak, ty jsi odešel.
Co se stalo? To není pravda, já jsem neodešel. My jsme se dostali do konfliktu, protože jedna z přirozených reakcí, když se stane taková věc, tak jeden druhého podezírá. Jo? To už jde potom tak daleko a tak hluboko, že hledáš tu vinu v jeho rodině, v jeho génech, což je absurdní, ale prostě takhle to je. Víš, Vendula mluvila o tom, nebo jsem se dočetla, že ty si, já nevím, do jaké míry, prostě jako je to, nebo není tajemství, údajně jako odcházel za ženami, které nebyly zatížené přece jako touhletou ty, tragédií. Jako člověk, který, já nevím, je profesionál, tak nemůžeš mě přece říkat, já jsem někde četla. Hmm. Co pak s náma žil nějaký novinář, nebo co pak viděli do těchto vztahů, co pak někde jsem je měl nějaký čip, nebo kameru, která mě sledovala. Když zkrachujeme, tak možná to nebude moje žena. Když budu úspěšný, tak možná moje žena se mnou dále zůstane. Já jsem si manžela vzala, protože je vtipnej. Dal žádost o rozvod a když se přečetl můj právní zástupce, tak mi řekl, že to není žádost o rozvod, že to je žádost prostě o pomoc. Byla to od něj tvrdá jakoby výzva. Díky. Tak se asi toho sám vzal, potom ten papír stahnul. Nedávno jsme se o tom bavili spolu. Jsem říkala, udělal bys to jako ještě jednou? A samozřejmě, že bych to udělal. Zase si na to vzpomněl. Samozřejmě, že bych to jako udělal. Ale oba dva jsme se chovali nestandardně. Zlomilo se to okolo roku 2003. Pamatuju se na to přesně. Karlovi bylo tenkrát 65. My jsme mu udělali veliký koncert. On mi tenkrát věnoval písničku, kterou zaspíval Petr Kolář a bylo to krásně, bylo to takové usmíření a já jsem potom zase cítila toho silného chlapa v zádech za sebou, že mi drží nejenom ty palce, ale i takovou tu jako pevnou pěst. Na Vendule, když tady není, tak nejvíc obdivuju jednu nejdůležitější věc, pro kterou jí mám rád, že i v těch nejhorších průserech nás neopustil humor. On byl dost černý, ale já si myslím, že člověk končí a začíná prostě u těch psychiatrů a žere ty prášky tam, kde ztratí humor. Já si myslím, že ten humor dost závislý, teda promiň, jakoby, jako nechci, jako tady můžeš právě dokázat to, o co ty vlastně stojíš celý tenhle pořad. Ten humor závisí na inteligenci. Chtěl jsem veselou holku.